Steve Jobs, CD, Walter Isaacson. Exkluzivní životopis Steva Jobse, zakladatele Apple na třech CD. Jeden z největších vizionářů a nejúspěšnějších manažerů současnosti, Steve Jobs, spolupracoval právě na tomto životopisu, ale výslednou podobu nějak necenzuroval. Je tam úplně všechno. CD obsahuje celkem 26 hodin a 24 minut profesionálního přednesu Martina Stránského. Vydalo nakladatelství Práh.